Aniž bych tušil, že báječný reportér František, jakožto inšpektor lyžařských svahů, vychválil ski areál v Potůčkách, otestoval jsem tento koutek naší republiky se svým kolegou Bronislavem. Kolega Bronislav se kolem mne myhnul podobnou rychlostí, jakou dopadla kometa u ruského Čeljabinsku. A ztratil se ve tmě. Musím dodat, že jsme si zaližovali docela dobře z kopce dolů, tedy až na to, že zrovna v sobotu 16. února losovali lístky na vlek a hlavní výhrou z losovaných lístků byly nějaké lyže. Na základě tohoto bylo docela dost lidí, čímž jsme museli čekat u vleku cirka 10 minut. Mimochodem, v době, kdy se lístky losovaly, jsem si pochutnával na výborné česnečce, točené kofole a docela obstojné pice. No a nakonec samozřejmě nic se nevyhrál. A když jsme jeli domů, museli po nás, když jsme jim to tam pěkně rozjeli, vytáhnout ten stroj na úpravu sněhu, aby to tam do zítra dali pěkně do pořádku.